Eventuálně máš možná... Já, klidně povídej. A možná ty další uvedou malinko zvěky. Pět minut před. Šukat kozla. Já tě stejně až pět minut před, tak tě někam unesu, tam zahraje. Známe, ne? Jestli to, jestli to! Děti peklo je dát dohromady čtyři muzikanty. Ještě větší peklo je převážet. No, já bych jen kecal včera večer, jsem vyšel novou věšení a ty vole. Tak je to hell absolutní. Nicméně mám ještě velmi taková na nemožitou věci hrát. Ale hlavně se nezabijte, prosím vás, od tu zpravšovu, že jste měli. Se jmenuje Bex! Yes!